Seniori, už se valí. Už jsem za vodou, kuchni na mě, jsem za vodou. Dostanem, co chcem, bez kecání. Posazený, vaše hry nás nezajímaj. Jsou nám ukradený, není čas. Vidíš to sami, co já? Vím jistě. A zatrolená artritída. Co přesně vidíš? Vidím lidi, kteří neplatí státu. Stát platí jim, aby jen dřepěli a koukali na telku. Tak se vyznaj na ulici, že mají sedačky v autobusu. Nikdo si je netrůfne zasednout. Vidím lidi, kteří mluví tak, jak se jim zlíbí a projde jim to, protože za jejich času to chodilo jinak. Vidíš to, co vidím já? Nejdrsnější partu v ulicích Elmoru. Udělat na ně dojem to nebude jen tak. Já vím, jsou to velký esa. Předvedím frajerskou chůzi. Brácho, co to mělo být? Já nevím, nějak jsem se do toho chození zamotal. Zkus to ty. Dobře, spustím si níž kalhoty pro lepší streetový efekt. Zabírá to? Připadám si jako batole. Drž bradu vzhůru, jakože se ničeho nebojíš. Víš? Víš? Co se jí prostě zeptat? Promiňte. Promiň, nejsem zvyklý, aby se mnou ještě někdo jednal jako s člověkem. Tak co bys rád, kluku? Chceme se dát k naší partě. Vy chcete být taky důchodci? Vím, že si to musíme zasloužit. Jak jste to dokázal? 63 let jsem dělal nevděčnou práci, pak jsem dostal falešný zlatý pero a společnost mě odkopla. Uděláme cokoliv. Mohli byste prostě čas od času zaskočit na kus řeči. Bylo by fajn mít pocit, že existujeme. Jo, děkujeme. Vezmou nás do své party. Když máme být seniori, musíme tak i vypadat. Měj úctu ke starším, buď hrdý senior. Ne. Senior s Y. Aha, senior. Ne, to je fuk. Stačí vypadat old school. Potřebujeme vrásky. Neřekl bych, že nám znečištění pomůže zestárnout. Jo, necítím moc rozdíl. Aspoň to nemělo vedlejší účinky. No, nevím, asi slyším tvoje myšlenky. Rychle pryč, než se něco přihodí i mně. Darwine, nebuď prostý. Teď se jen zavěsíme na sluníčko a brzy budeme jak sušené maso. Ne! Kruci, ty jsi nás navlhčil! Nevím, co je příšernější, to, že jsem vás chtěl sníst, nebo to, že nemůžu. Už jsi svraskli! Aha! Paráda, vypadáš jako vysušená ještěrka. Ale ne, vypadám ještě mladší než předtím! Pořád, vypadáme, jako bychom měli celý život před sebou. Paní mamka říká, že nemít děti vypadala by o 10 let mladší. Můžeme si přidat roky taky, jako jsme je přidali jí? Dobře, raz, dva, tři. Darwine, proč nemůžu dneska zůstat jen vzhůru? Tobiasovi to máma dovolí a ještě mu dá hračku. Já chci to přepálené, nechci to zirové, nejmí obrům, prokolici nemám růbu. Přepně se to na upadne si nimi kalhoty. Ať se nerozpadnem. Pojada. Teď potřebujeme drsňácký kulhot. Já si zářím, já se cvičím, na misi hned teď vyrážím, není čas si něco vzat, v oblacích já hlavu mám, tak leď, leď, jako tak, díváme se na ten svět, kde to žijem, kde to žijem. Já to nechápu, skejtu na podpadcích, moje tělo by mělo vypadat jako výloha u řezníka, ale sleduj, zvládnu kickflip. Jo, já to vzdávám. Nevím, proč máma říká, že chodit na podpadcích je mučení, je to naprostá hračka. Hurá, povedlo se.